Na jedno z postižených míst se teď podíváme živě, konkrétně na Litoměřicko, kde voda klesá pomaleji, než lidé předpokládali. Do nejvíc postižených Křešic se tak většina z tisícovky evakuovaných zatím nemůže vrátit. U vedlejších Záhořan mezitím vyrůstá stanové městečko pro dobrovolníky, kteří s odklízením následků povodní pomáhají. A právě tam teď zdravím naši redaktorku Petru Tuháčkovou. Petro, dobrý večer. Už dobrovolníci začali se stavěním stanového městečka a kolika lidem by mělo poskytnout zázemí? Dobrý večer, tak dobrovolníci armáda z Olomouce přijala teprve před několika okamžiky. Stavit zatím ještě nezačali, teď teprve probíhají takové ty organizační práce. Každopádně Virus by tady na fotbalovém hřišti mělo celkem 10 stanů, 8 pro ubytování, 2 stany jídelní a vejít by se tam mělo zhruba 150 dobrovolníků. Víc informací už teď pro nás má pan Ondřej Štědrý, místostarosta Křešic. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, odkud všude tady ty dobrovolníci budou? Přijeli z celé republiky nebo? Tak my koordinujeme ty dobrovolníky, máme samozřejmě spoustu, nebo doufejme teda, nabídky prostě z celé republiky a původní představa byla taková, že i část teda armády, která nám bude pomáhat v Křešicích, takže bude ubytovaná tady. Nakonec v krizovém štábu se to trošku změnilo. Armáda bude bydlet v Litoměřicích a tady to zázemí bude vlastně pro dobrovolné hasičské sbory a pro dobrovolníky, prostě skupinky, jednotlivce, kteří přijedou pomáhat nejenom asi k nám do Křešic, ale i možná do nějakého blízkého okolí Litoměřicka, tak budou tady mít prostě zázemí, jistotu, že tady je nějaké ubytování a nějaká strava teda zajištěná, takže to takhle snad bude fungovat, doufejme. Zájemci o pomoc se můžou hlásit tady nebo mají chodit na obecní úřad do Křešic? Jak to máte toto vyřešené? Samozřejmě prvotní informace nebo poptávka, když by nabízeli svoji pomoc, tak by měli směřovat na buď to po e-mailu, který jsme zveřejnili na stránkách obce Křešice, nebo prostě přímo telefonicky, je tam odkaz, na koho se mohou obrátit. A když přijdou nějak fyzicky přímo, tak se můžou obrátit buď to na obecní úřad Křešicí, který provizorně funguje na nějakou zatím elektrocentrálu, ale je tam funkční, je to u zastávky vlaku Křešice, tam je i humanitární sklad, kde vydáváme takové ty první potřeby pro občany a zároveň tam ty dobrovolníky zaregistrují, dají jim jednoduché označení pásek, abychom se v těch lidech, co se tu pohybují, trošku vyznali. A zároveň i na tomhle místě v Zahořanech, to je prostě sousední vesnice z Křešice, to asi kilometr teda pěšky, ale je to nejbližší, co se dalo prostě vymyslet, zorganizovat, tak tady zároveň můžou ty dobrovolníci přijít i sem a tady se zaregistrovat nebo zapsat, jednoduše dostanou to označení, které jim bude sloužit prostě po tu dobu, co tady budou fungovat, abychom prostě nemuseli nějak legitimovat nebo někoho prostě nutit vytahovat nějaké papíry z kapes a prostě jednoduchá ukáže označení a jde se prostě pracovat nebo může se pohybovat svobodně. Tady jsou dva sklady zřízené pro tu humanitární pomoc. Co teď třeba vesnice potřebuje úplně nejvíc? Co vám nejvíc chybí? No tak taková ta pomoc jako savo a balené vody, to asi v podstatě napadne každého, toho celkem zatím myslím máme jakž takž pokryto. Pokud jsem byl dneska v tom skladu, tak vím, že tam poměrně bylo málo nějakých jiných prostředků, třeba jaru a takových těch jakoby saponátů na mytí a potom určitě se nám nebude dostávat vysoušečů, takových čističů a takové ty potřeby, které každý běžně nepřinese, takže možná kdyby se i domluvili nějaké party větší, že by třeba se složili a tyto potřeby nám třeba poslali, tak to určitě oceníme. No. Tak já děkuju moc za vás čas. Ještě připomenu konto, které obec zřídila. Číslo je 310 02 77 lomeno 0100. Tam lidi můžou posílat své finanční příspěvky. Od včerejšího dopoledne, kdy bylo konto zřízeno, už je na něch zhruba 200 000 korun. Tolik Petra Tuháčková z Křešic. Děkujeme, Petro.